Tati. Já jsem tady, tati. Tvůj nejmilejší syn. A za táta. To je táta. Hledají tě, Ali. Táta, Tefik taky, až tě najdou, předají tě. To ne. Neřekla jsi jim, kde jsem. Jak bych mohla, jistě, že ne. Oni mě najdou. Najdou si mě. Ramis mě najde. Pěkně už z toho blázní. Stále jenom Ezel. Ezel znovu sedět nepůjde. Ezel je nevinný. Jak je Ezel nebojácný? Ezel je takový, Ezel je makový. Ezel. Už dost. Zblázním se, kdo myslí na tebe? Jistě jen ty. Ano, já. Budu myslet a budu tě chránit. Protože tě miluju. Vidíš, táto, jedna dobrá věc se mi v životě podařila. Dokázal jsem, že mě miluje tak dobré děvče. Dokázal. Opravdu tě miluju. Proto je třeba, aby ses udal. Je mi jedno, co bude s Ezelem. Miluju tebe. Zradil si kamaráda, ale já jsem do tebe zamilovaná. Miluješ jinou, ale přesto jsem do tebe zamilovaná. Udělal si chybu, ale miluju tě. Ale jestli svého kamaráda pošleš před zraky všech už podruhé do vězení, jak bych tě mohla pak ještě milovat? Jak bych ti mohla věřit? Myslíš, že tě chci ztratit? Ale vím, že když to neuděláš, nebude ani jeden z nás šťastný. Prosím, jdi se udat. Prosím. Najdeme způsob, jak tě odtamtud dostat ven. Ale udej se, Ali. Dělám chybu, že taky. Zase dělám chybu. Udělal jsem moc chyb. Kéž bych jen mohl vrátit čas. Hlavně ten jeden den. Kéž bych ten jediný den mohl vrátit. Mám tě zabít, co? Zongulďak 1985. Vole, tady to patří jenom mě, vole, jenom mě. Takže táhni, nebo mi ujede ruka. Hož. Kašli na něj, je vysvědčení. No a co? Co řekneš tátovi? Řeknu, že mě před 2 roky vyhodili. Blbče, táta přijede až za týden, do té doby si nějaký vysvědčení seženu. Co vím, záleží mu na tobě, jen tebe posílá do školy. Jak je možný, že vaši nepoznali, že tě vyhodili? Co to říkáš? Ha? Mám to zmáčknout? No tak mám. Pojď dál, vole. To byl jen vtip, pojď. Pojď dál. Já jsem Ali. Tatar Ali. Nic moc, vole, co? Jaký Ali bych tak mohl být? Syn velkýho kapitána Rizy? Jaký Ali bych mohl být? Snad to nejsou vaši? Jasně, že ne. Jeli na venkov, vrátí se pozdě.
pojď ven, omlouvám se. Tati. Pojď ven, omlouvám se. Tak tati. Říkám, že to pistole mi dal Strejda. Zase jí musím vrátit, přísahám, že ji odnesu. Tati. Když jsi tu nebyl, chtěl jsem si vydělat a začal v té opravárně. Chtěl jsem zas do školy. Vyhodili mě, ale chtěl jsem je přesvědčit, chtěl jsem se vrátit. Všechno napravím. Budeš na mě pyšný, tati. Prosím, otevři. Otevři, zlob se, napráskej mi, ale otevři. Nejsem snad tvůj chytrý kluk, ha? To už nejsem tvůj nejmilovanější syn. Tati, promiň mi. Tati. Tati, tak už otevři, omlouvám se, tati. Otevři, otevři ty dveře, otevři ty dveře, otevři! Odpusť, tati. Odpusť, tati. Odpusť mi, tati. Odpusť mi, tati. Odpusť, tati. Zonguldak 2011. Odpusť, tati. Odpusť. Odpusť. Ali, nedělej to. Prosím, musíš se jít udat. Ali. Tefiku, ty jsi mě sledoval? Ali, nedělej to. Nedělej to. Ali. Sádžíte si tam? Tak opakuj to, co teď řeknu. Šéfe, mohl bys přestat chodit? Hledám ho. Utekl do svého rodiště. A kdeže? Jak, Tefiku? Rayli? Vidíš ho, opraváře Aliho. Sledoval jsem ho tam. Řekl, že radši zemře, než aby se šel udát. Ne, brácho. I když ho máme všichni rádi, on sám nepřijde. Haló, pane. Chci za komisařem Enginem, chci mu něco říct, ale u něho. Hned teď, prosím. Musím mu to říct hned. Až přijdu, připravíš mi čaj? Tam k jeho kanceláři. Jdeme. Teto Meliho! Strejdo Mimtazi! Paní, co se to tam děje? Vzpomínáte na Emera syna Meli? Otvírají jeho hrob! Aha! Jenom my dva.
Takhle to tady nefunguje. Tak co jsi chtěl? Řeknu to jen tobě. Ty mi nevěříš? Tak mi dej pouta. Můžete odejít. No, a nic se neděje. Nevyprávěj. Piš. Nechte mé syny. Nechte mé syny. Nechte mé syny. Strejdo Mumtazy. Co ještě, děvče? Co nám ještě můžou provést? Kde je můj syn? Ten policista? Kde jsou Mumtazy? Emer a Mert už jsou doma? Jsou v pořádku, Meliho. Jo. Oba dva jsou v pořádku. Jo, jo, to je dobře. Moc dobře. Už nepozná, kdo tu s ní je a kdo není. Mluví do prázdna. Už tě nemiluje? Strejdo Mumtazy. To nebude. Opouští mě, Meliha. Když i ona nebude. A nepůjdeme domů. Strejdo Mumtazy, ha? Teto Meliho, půjdeme domů. Emer a Mert už jsou doma, že? Říkala jsem to. Vždyť jsem to říkala, ne? Chudák paní Meliha se pomátla. Nepomátla! Nepomátla! Běž! Ty běž pryč! I ty si myslíš, že jsem blázen! Nejsem blázen! Nejsem blázen! Já jsem se nepomátla. Já nejsem blázen. Moji synové nezemřeli. Nezemřeli. Oni nezemřeli. Otevřete. Otevřete to. Otevřete. Otevřete to. Otevřete. Otevřete všechny ty hroby. Otevřete. Otevřete mi Emera. Otevřete. Otevřete. Můj syn nezemřel. Hele, nic tu není. Není. Podívejte. Já jsem vám to říkala. Vy si myslíte, že jsem blázen? Můj syn nezemřel. Můj syn přece nezemřel. Synku, Merte. Merte, tak otevři oči, vrať se k nám, Merte, Merte, ať otevřou hrob Merta, ať mu hned pomůžou ven. Můj syn žije, můj syn nezemřel, můj syn přece nezemřel. Pomoz Meliho. Mi, pomoz mi, Mumtazy, dostaneme syna ven, dostaneme našeho syna ven. Můj syn přece nikdy nezemřel, můj syn stále žije, jak by mohl umřít, když stále žije. Merte, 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 Merte. Nejmenuji se Ezel Bayraktar a... Nespáchal jsem to přepadení kasína v roce 1997. Také jsem nezabil toho muže z ochranky. Ale tu... samou noc jsem zemřel v posteli ženy, kterou jsem miloval. Jmenuji se Emer Učar. To není přiznání. Neřeknu ti, co se stalo, ale co se stane. Co to má být? Nejdříve odtud uteču. A jak? Když jsem ti dal pouta. A propos pouta.
Chtěl si vidět mou pravou tvář, tak jak ji viděl i komisař Serkan. Tak co? Chtěl bys ji vidět teď? Jak odtud odejdeš, na stanici je 50 policistů. Proč myslíš, že jsem přišel sem? Protože tady nejsou mříže v oknech. Dole čeká auto, tak spěchám. Promiň, komisaři. Já si tě najdu, Emer. Já vím. Přečti si to. Dědo! Už jsi doma? Sundej si tu bundu. Proč tu stojí policie? Kde je teta Meliha? Teta Meliha je trošku nemocná, zrovna spí. Podíváme se spolu na úkoly? Ne, udělám je s tetou Melihou. Nebuď ti, chlapče. Poseď s tetou Báde. Já jsem také nemocný. Já mám hlad. Tak jo, udělám ti housky ve vajíčku, může být? Proč mi to neudělá děda? Chci to od něj. Tak jo. Teto Meliho! Jane, počkej! Mochu, nech ji. Stričku Mimtazi, pohlídám ho. Lehl si k tetě Melize, ta ho objala a pevně se spolu drží. Co mám udělat? Nech je tak, děvče. I já k ním půjdu. Ty můžeš zavolat Ejšan. Hodně tě zatěžuju, vím. Tam je její číslo. Řekni jí, ať si Jana na pár dní vezme. Sedu bráno si usnula. Nechal jsem tě. Halo? Halo, už jsem to pokládala. Tady je Báde. Co je? Je něco s Janem? Ne, nikomu se nic nestalo. Tedy Janovi nic. Mluvili jsme se strejdou Mimtazem. Jestli by sis nemohla na několik dní Jana vzít. Řekl ti, ať zavoláš? Ano, není mu dobře. Otevřeli Emerův hrob. Teta Meliha se roztonala, pomáhám jim. Dobře, hned tam jedu. Jestli máš něco na práci, můžeš jít, já jsem tam hned. Otevřeli Emerův hrob. Rodina je na tom špatně, jedu si pro Jana. Ejšan. Kdyby spotřebovala rameno jako dnes v noci. Hmm.
Jak jako? To už se nevrátíme. Ale vrátíme. To by se po mně nestýskalo. Nechceš být za chvilku s mámou. Chci, ale teta Meliha je hodně nemocná. Kdo se o ní postará? On se o ní postará. Jak jsi to dokázal? Schoval jsi tam zlato nebo co? Něco podobného. Zastřelíš všechny, co se ti postaví. Já sedět nepůjdu, Tefo. Necháš Ezela ve vězení. Ale aby ten chlap ti přece odpustil. Ale já sedět nepůjdu, Tefo. Tenkrát bych taky nešel. Vždyť ani kvůli Emerovi bych nešel. Proč Ali aby? Dal jsem slib. Já jsem to slíbil, Tefo. Slíbil jsem to. Došel jsem nakonec. Viděl jsi mě, jak ti všichni kleštiče poslouchali, a? Ano, Ali. Jak se lidé přede mnou klaněli. Co říkáš, Tefo? Stal jsem se důležitým chápkem, že jo? Bylo to trochu krátký. Ale kdyby to byl jeden den, počítá se to. Počítá, Ali Abi. Počítá. Tak pojď se mnou ven. I když to byl den, splnil jsem slovo. Nemohu to zkazit, Tefo. Nemohu. Naše cesta skončila. Na vzpomínka. Jsem tady, maminko. Prý je tvoje máma blázen. Mami, přišel jsem tě pozdravit, teď už musím. To tě zase zatknou? Ne, maminko, teď je to kvůli práci. Tak jim řekni, tam uvnitř je moje máma. Jestli mě zatknete, tak rovnou otevřete jeden hrob i pro ni. Jako jste ho otevřeli dnes. Jestli mě zatknete, máma zemře. Řekni jim, že už jsem přišla o dvě děti. Že jsem je pohřbila. Kromě mé vlastní duše už mi nic nezbylo. Řekni jim to. Umi. No, mě už ti nikdo nevezme. To je slovo syna. Dobře? Dobře, mami?
Vrátím se. Je v pořádku. A jak jsi na tom ty? Co pro tebe můžu udělat, co bys rád? Prostě se stalo. Mámě zemřel syn. Její dítě. Druhý vstal z mrtvých. Pak ho znovu zavřeli. Jak ta žena... Já půjdu. Odteď budeme hledět jen před sebe, ano? Řekni, co teď nutně potřebuješ. Uvařila jsem pro strejdu Mimtaze, mám ti to ohřát? Jane, rozluč se se strejdou Mimtazem, jdeme. Přinesu mu tašku. Dědečku! Tak pojď. Eishan. Prý jsi mluvila s Bádem. Jane, tak pojď už. Řekla jsi, že už tě nemiluju. Jane! Divím se. Jsem zmatený, proč jsi to řekla? Protože tě miluju. Moc. I když vím, že mi nevěříš, tak tě miluju, Ezeli. Johnny. Přijdu si pro tebe. Sleduju, jak se chováš. Sleduj. Držte se, strejdo Mimtazi. Dávej na sebe pozor a uč se. Jedna možnost tu je. Řekl to Kenan. Je tu možnost, jak se zachránit. Počkej, může to být policie. Haló? Prosím? Našli jsme ho. Kde je? Ve skladu. Zdržte ho, už jdu.